Zdravím. Dneska bych vám chtěl ukázat, jak se vykošťuje hlava. Už jsem vám ukazoval celý posun bourání prasete, už jsem vám ukazoval, jak se vykošťuje plec, kýta, jo, vlastně úplně všechno. Jediné, co jsem vám neukázal, je, jak se vykošťuje vepřová hlava. Vykošťuje se z jednoho prostého důvodu, a to je ten, že pokud, jako já třeba teď, budete chtít tu hlavu dát do mrazáku, tak aby vám nezabírala moc místa, protože na hlavě je minimum masa, kůží, živého sádla, a hlavně to dělá prostě velká kost. Takže to je to, co vám chci ukázat, proč to dělám takhle, protože dneska výrobu dělat nebudu, i když se to samozřejmě nabízí, máme zabito dneska, ale budeme dělat někdy jindy, takže hlavičky budu potřebovat stačit do mrazáku. A tudíž, že budu vykošťovat, a hodí se to i k tomu, kdybyste to vy někdy potřebovali, abyste viděli, jak se to dělá. Takže tady prostě tyhle ty půlky prostě budu vykošťovat, tak já vám to ukážu. Takže jdeme na to. Máme tady hlavičku nebo půlku hlavy. Trošičku si pomalinko jakoby takhle roztáhneme. Vezmeme kudlu a opatrně řízneme. Říkám opatrně, tak to z toho důvodu, aby jsme si neřízli do zubů, jo? A řízneme až, co to jde. Tak, tam narazíme na spodní čelist, jo? Tu si z té strany taky takhle obříznu. Jo, zase nůž jde až prostě co nejvíc to jde až do té kosti, jo? Narazím a už dál prostě nemůžu. Tak, to sami uděláme z druhé strany, tady po tom řezu. Tady vlastně budeme přeřezávat líčko a zase jenom kam až to prostě jde, jo? Někdy to jde hned, někdy později, prostě to je na konkrétní situaci, kam se tím nožem trefíme. Tak a teď jenom prostě zaberu a hele, jak to tak krásně moc až vyndám pryč, jo? Hele, nádhera. Tak a teď mám vlastně oddělenou spodní čest od horní. Což tady u toho pak už není problém to vykostit, že jo, takže prostě jedu jenom po kosti. Tak. A se tady bachá ty zuby, někdy se stane, že se do toho řízne, no. On ten už potom není tak ostrý. Jo, a snažím se prostě obřezávat tu spodní čelist. Opatrně tady. Tak, ale. Jo, a teď máme takovou krásně jakoby seříznutou. Nechá se to prostě ještě nožem jakoby seřezat ty kousky masa, co tam zůstaly, moc jich tam není, jo? Takže to je takhle ta spodní čelist. Tak a tu horní čelist já dělám tak, že si to odříznu tady ze zhora. Okolo toho rypáčku tam je chrupavka, takže tu přeříznu. Stavím a dávám zase bacha na ty zuby. Tak. Tak a teď, jak to takhle mám, tak jsou dvě možnosti. Buď to budu objíždět celý a tím pádem vlastně budu muset vykošťovat kolem očí, uší, a nebo je možnost vzít sekáček a tady to prostě useknout, ono to na tom, na ten objem zůstane vlastně úplně stejně, jo? Takže ono je to v celku jakoby jedno, no? Takže můžu to tady přeseknout a zůstane mi jenom tady ten kousíček, a nebo se to
když budete chtít, si s tím dá práci, tak samozřejmě nechá se to obřezávat všechno kolem dokola, jo, ale tam potom je to opravdu jakoby hodně pracný a stejně tam zůstane pak spousty toho masa, jo, takže lepší je to asi takhle vzít a tak je to prostě odseknout, jo, z celý velký hlavy mám prostě takovýhle kousíček, jo, tohle to vezmu, snadno to zabalím a mám prostě připravený maso v mrazáku a až budu chtít dělat trnice nebo tlačenky, tak si to vyndám a hlavně mi to v tom mrazáku nezabere tolik místa. Takže to si myslím, že bych asi tak na ukázku mohl být všechno. Budu se těšit u dalších videí a prostě mějte se fajn.